Ahoj, ale kde máš ty bagetky? No, já nevím, co chcete. Je takhle? No já nevím, co máte. No. Vy tam dole. Luky, čau. Čau, nazdar. Nazdar. Tak jsou tam labužníky, speciály, klasiky, já nevím, čabáty. Jak vypadají hladově, hele. No, vypadají. Neví, co by si vybrali. Jsou podvyživený, skoro. 8 hodin 20 minut, my se máme. Ano, kysáci, jestli si vzpomínáte, tak minulou hodinu v jukeboxu nám Lukáš slíbil, že nám doveze snídani. Ano, a tak protože se- sliby se mají plnit nejen o Vánocích. Ahoj, Luky. Ahoj, nazdar, zdravím všechny kysáky, Takhle to máme. Tak nám Lukáš dovez nádherný, úžasný a určitě výborný, a to za chvíli ochutnám bagety. Já už ji budu rozbalovat, jo. Hlavně ve čtvrtek, to byste mohli mlaskat. No To je počkej, pravda. Ale to mi... Žanda je zvyklá s těma žvejkačkama, viď? No. Tak Luky, řekni mi, odkud jsi k nám zavítal? Ty to myslíš jak? Přímo dneska, nebo? Přímo dneska. Jako z Velešína jedeš přímo z té vaší... Přímo z Netřebic, kde jsem si naložil. Jasně. Žanda, tak Bagety. co? Chutná ti dovezená bageta z Netřebic? Vynikající. To nehraje. Prosím tě, a co pak v tom všechno máme? Víš, nějaký složení Ečka, kalorie? To máš prosím všechno na etiketě, tak to podle zákona musí být asi to. No a kalorie tam nemám, ale. No moc kalorií. Ne, málo a Tak ji můžu spapáme pak celou. spočítat, ale Jo. jelikož to je celozrnná bageta, tak zase to nebude tak hrozný. Ale já si vždycky říkám, co je celozrnný, to je zdraví, a pak už mě ty kalorie nějak nezajímají. Pak mě nezajímá, co je Když vevnitř. do toho narveš plnou majolku, je to celozrný, tak vlastně je to Jasně. úplně v pořádku. Jinak Dobrý, jo, dobrý. Ty jsi taky MMSka ode mě včera? No zase víš co, já nebudu Zase ne? zprovozit MMSky v mém mobilu, tyjo. Já nevím, co ti přijde. Dneska už zůstane stejně tak, jak je, takže na konec roku žádná sláva. Kdybyste ještě stihli letadlo třeba do Brazílie, tak v Rio de Janeiro byste mohli Silvestra oslavit teplotami kolem 25 stupňů. A na co je tohle? Já abyste na to neplivali. Haló, kdo je tam? Jo? A dál? Bartal, odkud? No. Dobrý. Já jsem se nachomejt tady, jo. Když tady šel kolem, nějaký posluchač, jsem říkal, pojď odbavit jukebox. Jinak, teď si nemluvil s moderátorem, to byl opravdu náš kamarád, který teď šel kolem a tak jsme říkali, hele, pojď udělat jukebox, ne? To si ani nepoznal, viď? Prosím tě, Jirko, to byl tvůj první proslov do mikrofonu, viď? Jo, v životě. Prvně v životě Jirka mluvil do mikrofonu. A ti tleskám. Wow, výborný, já to mám natočený na video, tak to hodíme Děkuju. potom na Facebook po Tak, víkendu. prosím tě, jsi Patrik. Otvíráš láhev, Ty jo. to je dobrý, viď? Vzhledem k tomu, že ji otvírám já, tak si myslím, že to je napínavý, že jo, protože vůbec není jistý, že ji otevřu. A Počkej, pš. já se bojím. Já taky. Jo, že to málem odpálilo další song, ty bláho. Už nalejvám! Výborně! Ano, kysáci, začínáme pomalu, ale jistě slavit Silvestrovský den, poslední den v roce 2010. A věříme tomu, že v roce 2011 všichni budeme mít jenom úsměv na tváři. Nebudeme radši vůbec bilancovat nad tím, co bylo nebo nebylo, protože možná by nám z toho taky trošku bylo i smutno. Věřím tomu, že bohužel některým z vás asi osud nenadělil nic veselého, tak doufejme za vás všechny. Co jste to neměli jednoduchý, že rok 2011 se opravdu povede. O to jde přece, aby jsme si ten život trošku užili. Tak já v jedné ruce tady držím šavli. Máš toho hodně, tak to Počkej, polož dokud tady. ji držíš, je to Tak já dobrý, ti tady až to budeš podržím. Já mám ale krátký kabel. Aha, no tak já se natáhnu. Já Tak taky, drž. Romane, z toho si nic nedělej. Co? Mám taky krátký kabel. To jsi nám jednou ukázal, Koko. Takže oficiálně teď si přiťukneme. Ano, tak... Ono to nebude ťukat, my máme totiž kelímky umělohmotný. Hele, asi vás vůbec nemám v záběru, ale to je jedno. Nevadí, tak jo, tak Tak. na zdraví. Na zdraví. Na dnešek, ať si to užijeme všichni. Mňam. Moc dobrý. Ty, Romane, proč takhle srkáš? Repete. Už ještě jednou ty modráky. Já to naleju, já jsem právě... Ne, já si dělal srandu, pomalu. Jo, pozdravuje vás Lucka. Děkujeme. Jsem jí volal před chvílí, mám tam pozdravovat. Tak díky. Pozdravujeme Lucinku, a ji stejně pořád miluju. To jí pak pust.
Miluju tě, lásko. No blogísek? Tak to bych měl nějaký perverznost. To by mě zajímalo, co tady tancovali, ty vole. Tady se může tancovat, vole. Běžím, Michal! Na telefonu máme bandu nalitých dětí. Nebo je to jinak? Ne, fakt, kdo tam je, halo? No, Čau, Luci. Ahoj, Lucko. A Lucko, ty jsi banda nalitých dětí? Ne, tak proč to říkáte, Nirka? Ono jich tam hrozně moc. Kolik vás tam je? Kolik vás tam je? Řekni. Aj. A nás si tu No. Lucko, řekni něco. Cože máš? Cože máš? Jo, že má růžový Počkej, prádílko. to je ta, co psala Vejslik. No ne! Jsme taky mohli vysílat v trenýrkách, ne? Jo, kluci jdem. Co? Tak sundat, Tak jo. sundat. Tak budeme taky vysílat v Tak jdem, trenýrkách. vysílat v tréninka. Tak. Vy tam nejste zatím. Počkej. Počkej, my jdeme fakt vysílat před... Všichni jdeme do trenýrek tady. Jo. Teďka. Počkej, aby jsme Všichni. srovnali. Vy jste... Tak. Vy nejste vidět, pojďte se... Hele, já jsem, já... Hele. Ne. Hele, Roman má černý, Jirka taky černý, Junior bílý, já mám modro kostičkovaný. Počkej, ještě Radek. Ještě Radek. Radek má tu se krásný zadek. Ale Radek má Radku. šedý. Jo. Šedohnědý. Teď jsem v šoku. Radek přijde jen tak nás pozdravit, přinese Přinese nám šampaňský čaj, a no. slíkne se do trenek. No tak to je nádhera teda. A tady všichni tak taky ne. Šlezem. Ale je infarkt nakažlivý. Já jsem to od tebe asi chytil, tyjo.